Čau lidi, tady Matěj a tohle je nový video. Rozhodl jsem se, že udělám video, kde vám zaprezentuju všechny metody, které znám. A vy mi pak můžete napsat do komentářů, jestli byste nechtěli na nějakou tu metodu udělat tutoriál. No, tak začneme od nejjednodušších metod. Tak, první metodu, na kterou už tutoriál mám na kanálu, jmenuje se metoda sexy. Prvně funguje tak, že se prvně udělá kříž a potom se složí hrany v prostřední vrstvě 3. Pak pomocí podsouvání a jednoho algoritmu složíte 3 rohy, takže vám zbývá jenom tady to. Pak intuitivně složíte kříž nahoře a použijete buď algoritmus, anebo intuitivně uděláte prohození kříže, že vám všechny hrany ladí. Pak to otočíte a děláte stejnou věc jako ve třetím kroku, že prostě podsouvání. Pak je tady takový jeden error, že když se vám kuska nesloží, tak prostě děláte algoritmus tak dlouho, než vám tam stojí jenom dva rohy a ty vyřešíte zase tím podsouváním. Tak, další metoda je taky začátečnická a je to metoda Layer by Layer, LBL. Z toho začínalo víc lidí a je víc populární a známá. Tak, taky si prvně složíte kříž. A potom to funguje tak, že skládáte rovnou rohy v první vrstvě. Potom vám chybí jenom hrany v prostřední vrstvě a ty uděláte buď podle jednoho algoritmu, anebo podle druhého. Je prostě vkládáte. Potom si uděláte kříž, to je potřeba jeden algoritmus. Potom ten kříž proházíte, taky jeden. Potom ten roh se správně se nechává tady a prohazují se rohy tak, aby byly správně. Vidíte tady třeba červeno, zelená, žlutá a je tam. Potom už jenom pomocí podobného algoritmu, jako jsem ukazoval předtím, se otočí rohy a ještě hotovo. Tak, další metoda. Začínáme už s rychlostníma metodama. Je moje hlavní metoda, co používám já, ale tím vás nenudím, abyste ji používali vy. Prostě si vyberte takovou metodu, jaká se vám líbí. Je to metoda CFOP, mezi lidma známá spíš jako Friedrich, kde si prvně složíte kříž a pak skládáte dvě vrstvy na jedno místo, to se říká F2L, místo toho, abyste skládali po jedné vrstvě. Potom si to na jeden krok naorientujete, ale já to na jeden krok neumím a potom uděláte jeden algoritmus, kterým proházíte všechno, což se mi tady skyplo. Další metodu, co znám, je metoda Petrus. Ta je taky hodně populární a používají taky pár lidí. A kromě místo toho, abyste začínali křížem, tak začnete blokem 2x2. To je mocný, to si říká block building. Tady takhle blok malý. Ten potom rozšíříte na větší blok. Doplníte poslední hranu jakoby toho kříže. Je to jedno, jestli tady nebo tady. Na jaký straně toho bloku, jak chcete. Potom opravíte všechny špatně naorientované hrany. Takže všechny žlutý, aby se dali dát takhle ke žlutý a všechny, aby byly sladitelný se stranama, doufám, že mi chápete. Pak dokončíte dvě vrstvy jenom pomocí tahu R a U. A tím se vám skypne nahoře kříž, protože jste hrany naorientovali už předtím. Pak naorientujete všechno ostatní a to děláte to dobrovolným způsobem, třeba stejně jako ve Friedrichovi. Třeba PLL. No. Další metoda, co jakž takž umím, ale vůbec ji nepoužívám,
Chtěl jsem si ji naučit nějak víc, ale to radši se mi nějak nepovedlo. No, je to metoda RU, nebo metoda ROUKS, ale čte se to RU, kde si prvně uděláte blok 2x2x2, teda 2x2x1, malinký, a pak ho rozšíříte na 2x2x2. Větší blok. Pak uděláte blok na druhé straně. Je to dobrý, protože jelikož máte tu M vrstvu volnou, tak vlastně nemusíte nikdy dělat rotace. Třeba tady bych normálně musel udělat rotaci a tohle, ale můžu to udělat takhle. Protože se nám poškodí jenom ta M. Potom uděláte blok na opačné straně. Tak, furt nám se zajímáte prostřední vrstva. Naorientujete rohy a pak je prohodíte. Profíci si to dělají v jednom kroku. Pak naorientujete všechny hrany, aby byly buď žlutý nahoře, nebo a dole, anebo bílý. Potom existuje víc způsobů, jak to dokončit. Můžete třeba dodělat ty první vrstvy a tak, ale originální verze RU je taková, že prvně si dáte barvu levou a barvu levý a pravý strany, tady těch dvou hran, si dáte dolů. Pak složíte jakoby celou levou a pravou vrstvu. A pak existuje pár algoritmů, jak dokončit zbytek celou vrstvní vrstvu. Ta metoda je hodně dobrá a nepotřebujete na ní moc tahů, právě akorát prostě vyžaduje víc procvičování. No, tak to jsou všechno dobré metody a ze všema se dá udělat hodně dobrý výsledky. Ale jestli jste robot, a tak je tady ještě jedna metoda. Která je hodně těžká, vyžaduje hodně algoritmů. Já ji neumím, umí asi jenom tvůrce a pár lidí se ji teďka učí. Ale tak, první část je, že složíte kříž. Potom začnete vyplňovat první dvě vrstvy. Takový fake scramble tady mám. Potom kosti vašeho posledního páru může být úplně kdekoliv a na to použijete algoritmus, který zároveň i udělá kříž nahoře. Těch je celkem dost, těch algoritmů. A potom jsou algoritmy, které prohodějí hrany kříže, naorientují rohy a prohodějí rohy. A to je hodně kombinací celkem, protože jenom na ty rohy, když je chcete naorientovat a prohodit, tak jich je asi 41 těch kombinací. A k tomu ještě započítáte hodně kombinací na ty hrany. A je jich hrozně moc těch algoritmů. To byl takový fake scramble, jenom abych vám ukázal, jak to funguje. Tak. Doufám, že se vám tohle video líbilo a napište mi do komentáře návod, na jakou metodu mám udělat, kromě metody CFOP, teda Friedrich, a protože na to se chystám udělat návod stejně, ale jestli vás nějaká zaujala, tak mi napište komentář a mějte se. Naorientujete rohy, prohodíte rohy a prohodíte ten kříž. Takže oh shit.